Vážený pane premiére, česká Bezpečnostní a informační služba, BIS, oficiálně oznámila další financování islamistů z České republiky. Vyplývá to ze zprávy o situaci v oblasti vnitřní bezpečnosti a veřejného pořádku v Česku za rok 2016, kterou bude příští týden projednávat vaše vláda. Potvrzují se tak v plné míře fakta, na která osamoceně upozorňuji již dlouhou dobu. A není to první poznatek BIS. Naopak BIS mnohokrát varovala před zájemnými toky peněz z České republiky a do České republiky ze strany extremistických a islamistických organizací. Před námi jsou dvě řešení tohoto problému, který bude zatěžovat bezpečnost České republiky na příští dekády, pakliže ho ihned skutečně účinně a systémově nevyřešíme. První řešení je to, které od počátku navrhuje naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD a které mi tady ve sněmovně již předloni vaše vláda hlasováním zamítla, tedy absolutní zákaz propagace práva šaria a džihádu na území České republiky, tedy ideologie, která je proti demokracii a lidským právům, a zákaz pobytu lidí, kteří inklinují k takové ideologii. Já i naše hnutí SPD trváme na tom, že islám je bezpečnostní riziko pro naše občany. A nebo je tu druhá varianta, kterou předvádí vaše vláda, to znamená, že Česká republika přijme kvóty na migranty, tak jak odhlasovali čeští europoslanci, a jak víme, tak jste již první migranty na základě kvót přijali a zradili jste většinu občanů. A zároveň natrvalo přijímáte islámské migranty do České republiky mimo kvóty dobrovolně. O tom moc dobře vědí například občané Havířova, Předlis, Ústí nad Labem, Brna a tak dále, kde jsou vládní imigrační integrační zařízení. Ale ono se stačí podívat v mnoha lokalitách České republiky jen v okolí po ulici a každému jasné, že nejde o turisty. Vaše vláda svým jednáním toleruje růst a propagaci ideologie, tedy islám, která popírá lidská práva a demokracii v České republice. Pane premiére, mluvte konkrétně a řekněte, proč jste si vybral druhou volbu? Proč vaše vláda uděluje trvalé pobyty islámským migrantům? Proč jste vy a vaše vláda zamítli náš návrh na propagaci islámského práva šaria a džihád na území České republiky? A mluvte bez vytáček a jasně, ty vaše neustálé konkrétní, nekonkrétní výmluvy a projevy nikoho opravdu nezajímají. A proč také jste zamítli náš návrh novely trestního zákona, které by poskytovalo nejen propagaci konkrétního hnutí, ale také ideologii? Děkuji, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, přeji hezké odpoledne. Dovolte mi, abych vás všechny srdečně pozdravil od tohoto pultíku a nyní se chci věnovat interpelaci pana poslance Okamury. Pan poslanec Okamura se zmínil o veřejné části zprávy Bezpečnostní a informační služby, kterou budeme projednávat. Musím říci, že Bezpečnostní informační služba je tady právě od toho, aby monitorovala veškeré takovéto aktivity na území České republiky, které by nějakým způsobem mohly ohrozit bezpečnost našich občanů. Ale nejde jenom o bezpečnost našich občanů, protože my přirozeně spolupracujeme a naše tajné služby spolupracují se svými partnerskými službami v zahraničí, dochází ke standardní výměně informací a jistě neřeknu něco překvapivého a určitě nepřekvapím ani pana poslance Okamuru, když řeknu, že hlavní zbraní v boji s terorismem jsou informace. Informace. Potřebujeme mít včas co nejvíce informací. Musíme vědět, co se děje tady v České republice, ale musíme také vědět, co se děje v okolních státech, co se děje v evropských zemích, co se děje ve zdrojových zemích migrace, ve zdrojových zemích, ve kterých se pohybují bojovníci Islámského státu a co se děje v zemích tranzitu. Proto moje vláda více než 3 roky klade velký důraz na to, abychom posílili kapacity našeho bezpečnostního aparátu. Neděláme to proto, že by prudce rostl počet muslimů v České republice. Ten roste skutečně jenom symbolicky. Tím důvodem není zvyšování počtu muslimů v České republice. To, proč zvyšujeme aparát našich bezpečnostních složek, tajných služeb, policie, armády, je zhoršení bezpečnostní situace ve světě. My nechceme nic ocenit. Jedno z prvních rozhodnutí, které jsme udělali po zhoršení bezpečnostní situace, bylo zvýšení rozpočtu našich tajných služeb. Umožní jim to, aby posílili své personální kapacity. Umožní jim to, aby zlepšili své technické vybavení a mohli poskytovat informace, jako je třeba ta, kterou citoval pan poslanec Okamura v úvodu své interpelace. To znamená, naše vláda udělala velmi radikální krok a mohu vás ujistit, že to nebylo něco jednorázového. Všechny naše tajné služby mají schválený několikaletý výhled, ve kterém dochází k navyšování výdajů
To se týká i Bezpečnostní informační služby, která samozřejmě z hlediska České republiky a zajištění bezpečnosti občanů na území České republiky hraje klíčovou roli. Chci také ujistit pana poslance Okamuru, že vláda je pravidelně informována při příležitostech jednání Bezpečnostní rady státu nebo při příležitostech jednání výboru pro zpravodajské služby o tom, co se odehrává na území České republiky a co by mohlo souviset s jakýmkoliv způsobem, s podporou jakýchkoliv teroristických aktivit. Já jsem velice rád, že muslimská komunita v České republice je umírněna. Když se podíváte například na hlasování Turků, kteří se zúčastnili v České republice hlasování o referendu v Turecku, o posílení pravomoci prezidenta Erdogana, tak Turci, kteří žijí v České republice, hlasovali proti Erdoganovi. Hlasovali proti tomu, aby se posílili jeho pravomoci. V tom je docela velký rozdíl, když se podíváme třeba na hlasování tureckých Turků v Německu nebo v Rakousku. Takže naše muslimská komunita není radikalizována, ta komunita je relativně malá z pohledu i dalších zemí, které jsou ve střední a východní Evropě. A chci ujistit jak pana poslance Okamuru, tak i všechny občany České republiky, že vláda i díky tomu, že jak jsme posílili naše kapacity, dělá všechno pro to, abychom měli bezpečnostní situaci u nás pod kontrolou. Chci vás také ujistit, že adekvátně reagujeme i na teroristické útoky, pokud se odehrají ve Francii, pokud se odehrají v Německu. Vláda okamžitě vyhodnocuje bezpečnostní situaci. Zavedli jsme nový systém hodnocení stupňů rizika, bezpečnostního rizika v naší zemi, tak, aby to bylo pro občany jasné a transparentní. V těch posledních letech jsme také měnili a změnili celou řadu zákonů právě proto, abychom vytvořili co nejlepší předpoklady pro zajištění bezpečnosti lidí. A jenom poslední poznámka, problém není náboženství, problém jsou konkrétní lidé, kteří porušují. Pane předsedo. Pane premiére, to je neuvěřitelné. Vy buď nevíte, nebo neříkáte pravdu. Teď nevím, co je horší. Ono totiž, ta Bezpečnostní informační služba, a vy o tom nevíte, upozorňovala na ty finanční toky radikálních muslimů v České republice směrem do arabských zemí už ve zprávě v roce 2015. Takže výsledek té vaší činnosti, co jste říkal, je ten, že v roce 2016 konstatuje úplně to samý a ještě tady to říká úplně na rovinu. Takže výsledek vaší činnosti je nula. Jako jo. Nebo stejný stav, nebo ještě horší. Takže to je jenom, abych vám připomněl, že to není teď jenom za 2016, ale že to bylo i v roce 2015, na co jste možná nevíte, anebo záměrně tady zamlčujete. Jenom pro vaši informaci, jaký právní stav vy, pane premiére, tolerujete. Soudy osvobodili předsedu muslimů Vladimíra Sáňku, muslimů českých, za to, že šířil knihu, kdy tam bylo obhajováno v té knize základy tauhídu, že je možno mít sex s nezletilými dívkami, manželství s dívkami pod věku 15 let, sekat nohy, ruce, sex s manželkou za pomocí fyzického násilí je v pořádku a tak dále. A tento zákon jsme chtěli změnit, abyste nám ho zamítli. Proč? Děkuji. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, já jsem se snažil využít ten čas k tomu, abych vysvětlil panu poslanci Okamurovi, jaká je podstata činnosti tajných služeb. Tajné služby mají poskytovat informace. A kdyby neposkytovali informace, tak by to bylo špatně. Kdyby nevěděli o tom, že eventuálně dochází k takovýmto případům, které zmiňoval pan poslanec Okamura, tak by přece neplnili svoji činnost. Vždyť je to dobře, že máme tyto poznatky, protože na ně potom mohou reagovat orgány činné v trestním řízení v případě, že dochází k porušování zákonů naší země. Takže ta role tajných služeb je v tom, aby měli informace, aby je měli včas. Proto jsem také říkal, že klíčovou zbraní v boji proti terorismu nejsou betonové zátarasy, ale jsou informace. A musíme je mít v dostatečném předstihu a musíme být schopni na základě těchto informací reagovat, vyhodnotit situaci. A jak už jsem řekl, problém není náboženství, problém je v konkrétních lidech, kteří porušují zákony, ať už zákony České republiky nebo zákony dalších zemí Evropské unie. Problém je v lidech, kteří porušují lidská práva, dopouští se nezákonných činností, například tím, že se účastní bojů v řadách Islámského státu a podobně. Takže já myslím, že je vždycky potřeba posuzovat konkrétní odpovědnost konkrétních lidí a starat se o to a zasadit se o to, aby zákony
Ústava České republiky byly striktně dodržovány. A o to se naše vláda v uplynulých letech snažila a snaží, snažit se také bude. A stejně tak se zabýváme i zpřísňováním legislativy všude tam, kde potřebujeme, abychom posílili bezpečnost. Mimo jiné i proto jsme první vláda, která realizovala audit národní bezpečnosti a teď na základě toho auditu přijímáme další bezpečnostní opatření.